To nám povíš ke zvuku. Říkám na zvuk, zborný jako. Zborný, víš? Položený, pěkně dotíkal, vole. Parádička. A jak to vypadá návštěvnosti? No, jako za chvilku to tady budeme muset nafouknout. S kapelama asi 85 lidí. To je to za blázna, nerovaj zvuk. To je. Brown alias Waters. A venku se dělá, co venku se? Vášo. Pověz nám, jak se těšíš na dnešní koncert? No, jako jak bych to shrnul, no, jako mám to trošku depresi a nevím, jestli to odehraju, prostě Prosím možná, tě, Aleši, uklidni možná se, to udělám uklidni všechno, se. já to zvládnu, počkej, ty vole, počkej. Máš na to, ty vole, máš na to. Ne, nechoď pryč, vrať se! Vrať se! Jo, to se mi líbí, to je ono. Jo, těch 10 let, co nám tomu povíš, co nám tomu povíš? Co povím? Kluci, já vám se úplně to nejvíc, nejlepší, co můžu. Tak jaký to dneska bylo teda? Perfektní. Naprosto superový, Objekto se zaváleli, že jo? Jenom je to pěkný, ale s kým to hraje, prostě. Ale počkej, tak já si zeptám jako ženy, jako, co si myslíte o kapele Objekt? Výborný, ty Naprosto, že jo? Máte co dělat, abyste se ovládla, že jo? A takhle zkrátka ženy nereagují na kapelu Objekt, já nevím čím to je, ale je to tak. Co akce, debilové? Co, vole? Do prdele. Co akce, vole? Pagáda. Božralý ksik, ty to jsou všichni, vole. To bylo z Free Clubu. Tak tady to byl ten Free Club, no. Jsme ho trošku rozebrali, no. V 8 jsem končil. Bez prohlídky. Tak to se povedlo party, ne? No, 10 let v Pohradě. nemůžu moc mluvit, ale... Jak to hodnotíš, vole?